dnešním hostem je vodohospodář Bohran Soukup. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. Mluví se o 500 letém suchu. Jak to je dohromady s lokálními povodněmi nebo s takovými extrémními bouřkami, před kterými jsme teď varovali? Určitě ty lokální božky jsou něco, co nám dělá velké problémy, zejména jako vodohospodářů, protože během chvíle spoustu vody naprší nám Během třeba dvou hodin tolik vody jako běžně za měsíc způsobí to někde nějakou lokální katastrofu, zničí to spoustu majetku, ohrozí to i lidské životy. A zase během dalších dvou až třech hodin je ta voda pryč, takže my jako vodohospodáři z takové bouřky a z takové srážky nemáme žádný užitek. A ty extrémní nebo lokální povodně a zároveň extrémní sucho? Ano, ono jsou to vlastně, dá se říci, že jsou to dvě strany jedné mince, protože na jednu stranu ono možná pro posluchače bude zajímavé to, že když si vezmeme ten roční úhrn srážek, který býval v těch hodně deštnatých rocích, třeba v roce 1976-77 a vezmeme si ten roční úhrn srážek, který spadne v České republice teď, tak ono se to příliš moc neliší. Prší nám o něco méně, ale uh, přesto uh, trpíme suchem. A je to právě tím, že uh, dřív nám pršelo hodně. Uh, dlouho a málo. Já bych to možná ilustroval na takovém uh, příkladě uh, z mého vlastního života. Určitě si vzpomenete na ten známý film na samotě u lesa, kde pan Kemmer stojí u toho okna, dívá se uh, ven z okna do deště a teď uh, vidím, že začínáte být trošku nervózní, že, máte tu, že tu větu odcituji takže mě budete muset vypípávat, ale nebojte se, já ji budu parafrázovat. Uh, takže on se dívá do toho deště a řekne něco v tom smyslu, ale je, ale je. A já si pamatuju, že jako kluk jsem vždycky hrozně moc chtěl chodit si hrát ven s ostatníma klukama, a ono to nešlo, protože bylo. Schopné to počasí propršet pro, pro třeba i 14 dní, hmm. takže jsem nemohl vůbec chodit ven. A dneska je to tak, že máme právě ty lokální prudké, říká se tomu, ty přívalové deště, které způsobí nějakou povodeň, ale nám jako vodohospodářům tyhle deště moc nepomáhají. Souvisí to s tím, že se říká, že Česko je střecha Evropy, že odsud všechno odteče? Ano, je tomu tak. Když se vlastně podíváme na mapu České republiky, tak uvidíme, že k nám nepřitéká žádná velká řeka, která by nás obohacovala vodou, nemáme ani moře, kterým bychom si pomohli, tak jako řada těch států na jihu Evropy, které staví veliké vodárny na odsolování vody z moře, nebo třeba stát Izrael dneska už bere 60 svých potřeb, spotřeby vody, pokrývá z odsolování mořské vody, takže ani tímhle způsobem my si nemůžeme pomoci. My si vlastně musíme vystačit s tím, co nám tady naprší a nebo v zimě nasněží, Naším dnešním hostem je inženýr Bohran Soukup, zástupce technického ředitele pro zónu střední a východní Evropy. Hodně jezdíte po konferencích po Evropě. Dobrá zpráva, kterou jsem avizoval před písničkou, je ta, že Česko má jedny z nejpřísnějších norem vůbec, co se týče pitné vody. Když pro vás to asi, vám to práci nezjednodušuje. To musím říct, že rozhodně ne. My máme jedny z nejpřísnějších norem jak na pitnou vodu, tak i na tu potom vyčištěnou odpadní vodu, kterou vracíme na konci toho našeho cyklu zase zpátky do řek. Musím říct, že jsme během 20 let některé čistiny museli rekonstruovat i čtyřikrát za sebou, protože se trvale zpřísňovaly různé ty normy na čištění odpadních vod. A co se týče pitných vod, tak v poslední době je trendem, že musíme přidávat takzvaný třetí stupeň. Když si vzpomenu, když jsem začínal v roce 1997, tak většina těch upraven vody, což je vlastně továrna na výrobu pitné vody, tak byla jednostupňových, postupně se předělali na dvojstupňové, dneska přidáváme třetí stupeň a to z toho důvodu, abychom právě vyhověli těmto normám, že vlastně pitná voda je nejkontrolovanější potravina ze všech. My musíme dělat každoročně Alespoň jeden rozbor, který má víc než 100 různých stanovení, říká se tomu kompletní rozbor. Jinak celou řadu dalších stanovení provádíme denně a takové ty úplně nejdůležitější uh, údaje máme dokonce online 24 hodin denně, tak abychom byli schopni z dispečinku reagovat okamžitě, pokud by se to zhoršovalo. Takže naše pitná voda uh, musí splňovat tak přísné normy, že třeba kdybychom tu tutéž vodu prodávali do Německa, tak uh, bude všechno násobně překračovat. Ty e, normy jsou opravdu vysoce, vysoce nastavené na celou řadu prvků, celou řadu stanovení, které to musíme provádět. A to je dáno nějak historicky, nebo jak to vzniklo? A je to, že jsme tak přísní na sebe. Je to tak, jak se říká, že Česko je mnohdy papeštější než papež, tak v těch přístupových rozhovorech k Evropské unii Česká republika si deklarovala 100 území České republiky jako citlivou zónu. Mm -hmm. Citlivá zóna znamená, že se chováme z pohledu vypouštění těch vyčištěných odpadních vod, jako když by vlastně všechny ty naše toky byly vodárenským zdrojem, ze kterých se bere pitná voda. Takže musí splňovat logicky naprosto nejkřišnější standard. Když to třeba s Francií, tak Francie, Francie si vyhlásila 30 svého území jako citlivou zónu ve chvíli, kdy zjistili, kolik to bude stát na těch investičních a provozních nákladech tak hned běželi do Bruselu, jestli by to bylo možné ještě přehodnotit a snížit to. Brusel jim řek, když jste si to sami tak to stanovili, tak si to sami <laughs> budete muset udělat. Čili dneska už Česká republika splňuje to, že 100% území je citlivou zónou. Což je ta dobrá zpráva, protože jakýkoliv kohoutek, tak se můžeme spolehnout na to, že se s ním můžeme napít bez obav. V České republice. Já se přiznám, že když takhle cestují různě po světě, tak. První, co mě... uděláte, že ochutnáváte vodu. Jednak, jedna... Jednak <laughs> ano, je to pravda, dokonce už i poznám o chuťově, jestli je ta voda tvrdá nebo měkká, Aha. ale e, čtu si informace o České republice, protože mě zajímá, jak Čechy vidí... E, svět. A musím říci, že celá řada těch turistických bedekrů píše, že není nejmenší problém v České republice kdekoliv se napít pitné vody z kohoutku, protože splňuje veškeré standardy. A dokonce jedna z organizací, která boduje země tak, jako jsou bodovány hotely hvězdičkami, tak boduje tyto země kapkami, tak Česká republika má pět kapek, což znamená pětihvězdičkový stát. No a je to dobře, že to považujeme za samozřejmost? Myslím si, že uh, asi to úplně dobře není, protože uh, pitné vody bychom si měli vážit. Ona nám ubývá, a. a to je asi i téma toho dnešního rozhovoru, protože to sucho opravdu se projevuje, my to vidíme zejména na zásobách podzemních vod, které nám zaklesávají, ta hladina těch podzemních vod jde dolů, snižuje se neustále. A takže měli bychom si toho vážit, protože opravdu té vody tady není neomezené množství a pokud si ji vyplítváme, tak žádná další už sem od nikud nepřijde. Vodohospodáře Bohran že je dnešní host v dopoledním radiožurnálu. Když chce tak je ředitel všech technických ředitelů v České republice, tedy ve vodárenství. A když ho to omrzí, tak je svůj podřízený, protože vy jste zároveň technický ředitel třeba českých vodáren. No. Takže vy sám sobě šéfujete. Je to tak. Řekl bych, že to je taková poměrně moudrá politika naší firmy, kdy ten, kdo velí nějaké skupině lidí, tak současně i jednoho z nich vykonává. Takže pokud si vymyslím nějaký nesmysl, který nejde aplikovat, tak pak jdu do té praxe a, a ochutnám na, na vlastní kůži, jak velký nesmysl to je a mám možnost to i lépe korigovat. No, když se to zjednoduší, tak vy vlastně kupujete vodu, abyste z ní udělali pitnou a potom ji zase čistíte a pouštíte zpátky do, do přírody. Je to tak? Je to přesně tak, jak říkáte. My odebereme vodu buď to z podzemních zdrojů nebo z přehrady a musíme ji samozřejmě odkoupit od státu nebo odkoupit od státního podniku povodí, který který tu vodu obhospodařuje. Potom ji přeměníme na tu pitnou vodu poměrně složitým procesem, který, nevím, jestli vás s tím mám zatěžovat, skládá se z celé řady fyzikálních a chemických procesů, které vlastně tu vodu vyčistí. Potom ji musíme ještě hygienicky zabezpečit, tak aby se z ní nikdo nemohl nakazit a aby se nám cestou k tomu zákazníkovi nekazila. A pak i přes soustavu. Různě složitou soustavu vodojemů a čerpacích stanic dostáváme k zákazníkovi tak, aby se dostala opravdu až třeba do. 12. patra ve věžáku, zákazníky potom vypustí a v té chvíli my znova přebíráme, musíme odkanalizovat kanalizační sítí, dostat až na čistírnu odpadních vod, což jestli jsem říkal, že úpravna vody je složité zařízení, tak čistírna odpadních vod ještě daleko složitější zařízení, protože tam ještě kromě té fyziky a chemie nastupuje biologie, protože tam máme takové speciální bakterie, které nám tu vodu musí vyčistit a my jim musíme, když to řeknu velice laické, zjednout, tak my musíme dělat dobře a musíme jí dělat pomyšlení a oni nám za to, za odměnu, to znečištění snědí. A, a potom tu vodu vyčištěnou vlastně vracíme zpátky do řek a musíme znovu zaplatit za to, že ji vlastně vypouštíme do řeky. Kdo v České republice vlastně vůbec nejvíc spotřebovává vodu? Jsou to lidé, průmysl, zemědělství? Když to vezmu, tak... Češi mají takovou pověst největší šetřílků v Evropě, Já když jezdím na různé vodohospodářské... Pověst, to je to fakt. On je to fakt. On je to fakt, a, a samozřejmě je to známo té vodohospodářské veřejnosti v Evropě je to známo. Takže když jezdím na ty různé vodohospodářské kongresy, tak se mě v žertu kolegové ptají, jestli jsme opravdu se sprchovali dneska ráno, jestli jsme nároč pindírů. Protože průměrný obyvatel České republiky má spotřebu na den. 89 litrů což samo o sobě by mohlo být nic neříkající číslo, ale když ho dáme do kontextu, že třeba Španělsko, které je žiznivé a vyschlé a vyprahlé, má zhruba 140 litrů, Portugalsko, které je hned vedle, má 200 litrů, Itálie, která je taky poměrně vyschlá, tak má 250 litrů a Spojené státy, které teda jsou známé tím, že nešetří žádné zdroje, tak mají zhruba 300 litrů na hlavu, tak vynikne to, že my se dostáváme dokonce už i pod hranici, kterou stanovila organizace Spojení národů jako takzvané hygienické hmm. minimum, to znamená to množství vody, které by každý člověk měl mít k dispozici na mytí a na různou sanitaci, splachování. A ta řekla, že každý člověk by měl mít k dispozici denně 90 až 100 litrů vody. My už jsme se dostali o ten jeden litr pod. Takže jsme pod hygienickým minimum doporučeným OSN, ale to by nás asi nemělo ukolébat. Stále přece platí, že splachujeme pitnou vodou. Změní se na, to, na tom něco do budoucna, co myslíte? Já se trošku obávám, že uh, ano, mění se to. Máme řadu nových budov, které se staví uh, tak, že mají na střeše nějaké zachytávací zařízení, mají důsledně oddělené dvoje rozvody, takže se splachuje uh, dešťovou vodou. Nicméně s tím, jak nám prší méně a méně a uh, máme ty suché periody další, tak Já vás stej... pozorně poslouchám, nám prší skoro stejně, akorát nám to rychleji oteče. Jestli... Rychleji nám to oteče. Tak. Přesně tak, <laughs> máte naprostou pravdu. Děkuji za upřesnění. Nicméně ty budovy, které jsou stavěné tak, aby mohly splachovat čistě jenom dešťovou vodou, pokud neprší třeba měsíc a půl v kuse, stejně dojdou na to, že budou muset pustit tu pitnou vodu na splachování. A ta dešťová voda jim prostě tak dlouho nevystačí. Takže do budoucna to nevidíte tak, že by se to dalo řešit nějak jinak? Je to něco, co nám může pomoci, ale neřekl bych, hmm. že to je něco, co tu situaci vyřeší. Když teď slyšíte o tom, že mají přijít silné bouřky, znepokuje vás to z nějakého důvodu, nebo vás se to bezprostředně netýká? Určitě nás to znepokuje, protože z mnoha důvodů. Jednak první, co je, vždycky, když je nějaká silná bouřka, tak se nám dostane poměrně velké množství vody do kanalizace a to klade nároky na řízení, vlastně čerpání odpadních vod, protože v řadě míst musíme ty splašky čerpat do kopce, aby se potom dostali na nějakou čistinu odpadních vod, takže je potřeba připravit na toto infrastrukturu. No a pokud by ta srážka byla nějak obzvláště velká a zničilo by to nějaký náš vodohospodářský majetek, který z logiky věci vždycky je někde blízko u vody, tak bychom museli eh, zachraňovat ten majetek, případně ho po povodník, pokud by byl zničen, obnovovat. Já jsem vás představil mimo jiné jako technického ředitele středočeských vodáren. Vy taky spolupracujete s Hradcem Králové, je to tak? Určitě. S určitě ano. Jak se liší tyhle regiony? Tak liší se poměrně hodně. Na rozdíl od středních Čech, které vždycky byly takovou jakoby popelkou v té vodohospodářské infrastruktuře, protože žili tak nějak ve stínu toho hlavního města Prahy. Takže zatímco třeba Ústecký kraj měl napojení obyvatel na vodovod přes 90%, tak obyvatel středočeského kraje bylo začátkem 90. let připojeno pouze 65%. A samozřejmě ta situace se zlepšila, ale v tom oboru kanalizací to napojení bylo ještě horší, takže bylo potřeba dobudovat obrovské množství infrastruktury a připojit lidi na vodovod a vystavět ty obecní čistírny odpadních vod, obecní kanalizace. Hradec Králové má jednu obrovskou výhodu, že přestože byl vládou České republiky vytypován jako součást regionu východní Čechy, jako jeden z těch tří regionů, které jsou úplně nejvíce ohrožené tou hrozbou sucha a toho, že tam bude nedostatek vody, tak tam existuje taková vodní dálnice, jmenuje se to Východočeská vodárenská soustava, co což je vlastně jedna velká tlustá trubka, která nám propojuje uh, čtyři okresy od náchoda přes Hradec Králové, právě Pardubice až do Chrudimy. A tahle ta uh, vodní dálnice nám umožňuje uh, Předávat si vodu mezi těmito čtyřmi okresy, tak, jak je to potřeba. Takže i pokud by došlo k tomu, že některý z těch vodních zdrojů vypadne, ať už z důvodu poruchy, nebo třeba, protože je potřeba tam udělat nějakou rekonstrukci, třeba teď Pardubice chystají velkou rekonstrukci jedné ze svých, ze svých velkých upraven vody, tak je možné to vždycky nahradit těmi zdroji, které jsou v těch vedlejších okresech. Nedá mi to, abych se nezeptal v souvislosti s novým koronavirem. Mhm. Je to nějak pro vás problém, kromě toho, že pochopitelně, třeba technicky a provozně určitě, ale třeba jsem četl, že ve středozemním moři je v tuto chvíli víc roušek než medus. Objevuje se něco takového i v, třeba v odpadních vodách u nás? Takže když uh, mohu mluvit za Českou republiku, uh, tak uh, samozřejmě koronavirus v odpadních vodách se nám vyskytuje. Byl nalezen ve většině čistíren odpadních vod. Dokonce existují vědecké práce, které se snaží určovat uh, hladinu uh, míru nakažení těch uh, lidí v tom daném spotřebišti uh, podle hladiny. Uh, zbytků koronaviru v odpadních vodách. Nicméně, myslím si, že není třeba se toho obávat, protože ani při té epidemii koronaviru současné, ani při té epidemii SARS, která byla před nějakými zhruba 20 lety, se nikdy neprokázal přenos z odpadních vod na člověka. Čili ten virus zřejmě v té kanalizaci je ve formě, která už není aktivní. Je tam detekovatelný, nicméně nikdy se nikdo neinfikoval z odpadních vod. A ty růžky? Pokud se budeme bavit o tom středozemní moři, tak je možná zajímavé, že my jako Česká republika jsme opravdu v čištění odpadních vod světová špička bez přehánění. Jsme na špici, jak to se týče přísnosti těch norem, kdy my tu vodu vyčistíme na parametry že se z ní téměř dá dělat pitná voda, dokonce naše firma jako jeden marketingový tah vzala vyčištěnou odpadní vodu, prohnala ji přes nejmodernější čistící zařízení ultrafiltrační membránu, ovařili jsme z toho pivo, které zákazníkům velmi chutnalo. Byli dopředu upozorněni na to, že je to pivo z recyklované odpadní vody. Nicméně zatímco my čistíme na opravdu vysoce eh, sofistikované úrovni, tak je celá řada těch států, zejména kolem středozemního moře, které jsou za námi někdy i třeba 30 až 40 let zpátky. Takže, a to třeba i ta Francie? Což je třeba i Francie, je to i Itálie. Je zajímavé, že třeba donedávna Brusel jako hlavní město Evropské unie vůbec neměl čistý odpadních vod, to znamená, že tak, jak se ty splašky spláchly, tak určitým potokem, který sloužil jako vlastně městská stoka, to šlo rovnou do moře a nebylo to čistěné ani na ty roušky. Takže ty státy, které jsou kolem středozemního moře, velmi často vyčistí pouze takové ty mechanické záležitosti. Ještě je otázkou, jak. O tom bychom se mohli bavit asi docela dost dlouho, protože ta úroveň taky není příliš vysoká. Jinými slovy, mohli by se od nás učit. Mohli by se od nás učit, a oni se od nás i učí. Řada expertů přijíždí k nám a zjišťují, jakým způsobem, protože i u nich se ty normy zpřísňují. Takže oni to vyčistí mechanicky a potom mají takzvaný sea outfall, to znamená nějaké potrubí, které končí dva kilometry někde za tím pobřežním šelfem, tak abyste to nepotkal vyloženě na pláži při koupání, ale potom se to vesele pouští do moře. Co tedy do kanalizace, do odpadních vod nepatří? Tak e, problémem je, že e, lidé mají ve zvyku splachovat do toalety celou řadu různých hygienických pomůcek, ty mají tu nepříjemnou vlastnost, že mohou ucpat zejména vaší vlastní přípojku, takže tím uděláte problém sobě nebo svým sousedům, kterým se ucpe kanalizace a pak to přestane odtékat, musí přijet takhle to hodně drahé auto, které dokáže vyvinout tlak až 150 atmosféra, prostříkne tu kanalizaci tlakovou vodou, vyčistí, Nehde na to, že nám to ucpává po cestě všechny ty čerpadla, které potřebujeme pro to, aby splašky tekly tak, jak mají. Nicméně, to je jenom jedna z věcí. To jsou ty roušky, jsou to různé hygienické potřeby, tyčinky do uší, dámské hygienické potřeby, které do, do, do toalety nepatří. Ale o čem se i málo mluví, tak rozhodně by se nemělo splachovat ani různé zbytky jídla nebo takové to nepovedené jídlo. Znáte to v kuchyni, něco připálíte, šup s tím do záchodu spláchnout ono to kam si zmizí a, a máme a to toho pokoj a je to vyřešeno. Ale uh, ono to nezmizí, ono se to dostane do kanalizace, kde žijí. Uh, potkani. Ono se říká, že každý Pražan má svého potkana. Ano, to bych rád dementoval, protože když se tvrdilo, že každý Pražan má svého jednoho potkana, že jich je zhruba jeden milion, není to pravda, protože těch potkanů je daleko víc. My se je snažíme různě hubit a všelijak jak ten jejich počet v kanalizaci regulovat tím, že jim tam klademe různé pasti a nástrahy. Ale potkaní jsou zajímaví v tom, že nejenom, že se rychle množí a jsou třeba i velice zdatní plavci, takže Michael Phelps by proti nim neměl žádnou šanci, ale oni jsou i velice chytří. A učenliví. oni jsou učenliví, takže my, když vymyslíme na ně nějakou nástrahu, která má nějakou příchuť, protože samozřejmě musí to být něco, co je láká, co jim voní, co jim chutná, tak oni se do několika měsíců většinou naučí, že tohle je něco, co jim nedělá dobře. Thank <laughs> you. Takže ty starší, zkušenější potkani naučí ty své mladé a řeknou, tohle to je fuj, to nejes, protože potom se dá dokonce i umřít. A my musíme přijít s nějakou novou pastí nebo novou nástrahou, musíme jim obměňovat ty příchuti, tak aby jim to zase znova vonělo. A vynákládáme na to veliké prostředky, nicméně je to takový boj s větrnými mlíny, protože zatímco na jedné straně my ty potkany hubíme, tak na druhé straně obyvatelstvo nám je přikrmuje těmi zbytky jídla, které se právě do kanalizace dostávají. Takže prozba, nekrmte potkany. Ne. <laughs> Bohdan kupě našim rostlinám. Jsou, jsou různé druhy sucha, jak, které, nebo který, který vlastně druh teď prožíváme. No, ano, máte pravdu, sucho se dá rozdělovat z mnoha různých úhlů pohledu, krátkodobé, dlouhodobé, meteorologické, zemědělské, hydrologické, sociálně, ekonomické. Nicméně tím, že nám teď poměrně vydatně prší a prší dlouho a prší málo, tak se ta situace významným způsobem zlepšila. Takže na většině území České republiky už to zemědělské sucho nemáme. Meteorologické sucho je definováno, takže prší méně, než by mělo, takže to už taky nemáme. Hydrologické sucho to je sucho, že nám teče míň vody v tocích než obvykle. Už taky na většině toků nemáme. Takže nejvíce nás v tuhle chvíli ohrožuje to sucho socioekonomické. Které znamená, není vidět? Které není vidět. A znamená to, že teoreticky by se nám mohlo stát stav, že nebudeme mít dostatek vody pro obyvatelstvo a pro průmysl. Protože tam, kde ty vodovodní soustavy jsou postavené na podzemních vodách, tak oni ty podzemní vody se vyznačují tím, že mají velké zdržení. Tam se něco projeví zhruba za dva roky. Takže my vidíme, že těch předchozích šest let, kdy pršelo opravdu hodně, hodně málo, nám ta hladina podzemních vod vytrvale klesala. A teď nevíme, jak dlouho bude muset pešet na to, aby se to projevilo. Nicméně e, není to závislé zdaleka jenom na dešti. My jako vodohospodáři se vždycky těšíme na jaro, což asi většina lidí se taky těší na jaro. Nicméně my se těšíme na to, že bude dlouhé, pomalé jaro. Že protože, bude tát sníh. Že bude tát sníh, přesně tak, protože ty e, zásoby podzemních vod se nám doplňují z toho sněhu, který potřebujeme ideálně, aby pomaličku odtával, pomaličku zasakoval do té půdy. A doplňoval nám ten stav podzemních vod. Ale v těch posledních letech my jsme neměli s nich buď to vůbec žádný, anebo to bylo tak, že jsme přešli ze zimy během jednoho jediného týdne rovnou do, jara, pardon, rovnou do, do léta, hmm. bez jara, a ten sníh nám odtekl bez užitku mimo území České republiky. Představil jsem vás v úvodu jako technického ředitele středočeských vodáren a také ředitele všech technických ředitelů po České republice, ale vy máte ještě na starosti 10 různých zemí a takzvané smart projekty. Co to znamená ve vašem případě? Ty smart projekty vlastně znamenají to, že my dneska máme celou spoustu různých dat. Měříme online různé průtoky, tlaky, měříme pH, měříme všelijaké chemické parametry, biologické parametry a tak dále. A my potřebujeme z těchto dat vytěžit co nejvíc, protože když se snažíme optimalizovat provoz té vodohospodářské infrastruktury, tak je potřeba umět zareagovat poměrně rychle. Když nám někde praskne trubka, tak naše dispečinky to poznají většinou ještě dřív, než nám začnou telefonovat lidé, kteří jsou bez vody. Nehledě na, na to, že valná většina poruch dneska se dá vyřešit a vyřeší tak, že ty odběratelé vlastně nic ani nepoznají, protože ten systém navrhne nějakou trasu, kdy my to pustíme nějakým obtokem, nějakou takovou objížďkou, oklikou kolem dokola, tak, aby se ta voda tam dostala z nějaké druhé strany a ti odběratelé nebyli nijakým způsobem postiženi tím, že my tam musíme přijet vykopat, přerušit to potrubí, nastavit ho nějakým opravným kusem a potom vlastně to zase uh, zasypat. Hmm. Takže ty chytré dispečinky umí optimalizovat ztráty vod, umí dokonce i, uh, a to ale platí pouze pro naší firmu, umí nám velice pomoct při povodních, které jsou ne ty bleskové, protože proti těm jsme v podstatě bezbraní. Tam nejsme schopni to předpovídat, takže nevíme, kde to udeří, kdy to udeří, v jaké formě to udeří, jak rychle to bude postupovat a tak dále. Ale takové ty povodně typu 2002, kdy ta voda pomalu postupuje, ta povodňová vlna Českou republikou umíme zpracovat tak, že vlastně ten systém nám vyhodí sestavu majetku, kterou je potřeba zachránit, která tou povodní bude ohrožená a sestavu naopak majetku, který nebude ohrožen a dokonce i spočítá trasu, kudy je potřeba tam jet, tak aby to auto s těmi záchrannými montéry dojelo přes Vlastně sucho přes nějaké oblasti, které zatopené nebudou. Není divu, že když jste předvedli, co umíte třeba v Jerevanu, tak vás požádali, abyste pracovali pro celou Armény. Je to jedna z těch deseti zemí, kromě třeba Vyšehrádské čtyřky těch okolních. Čili eh, pracujete vlastně nejenom pro Českou republiku, ale rozšiřujete se. Eh, expandujete ven. Ano, expandujeme a k těm deseti zemím možná za nedlouho přibude ještě jedenáctá, uvidíme. Která to bude? <laughs> Zatím nemohu říct, ale, ale možná, když mě pozvete ještě příště, tak už vám to budu <laughs> moci <muset, muset>, říct. <laughs> Asi budu muset, ale na těch témat samozřejmě je spousta, která jsme ani nestačili probrat. Čili dá se odhadnout, a to se vracím zase úplně na závěr k tomu suchu, že dost pod těch podzemních vod by mohlo být teoreticky za dva roky, kdy si můžeme na chličku odechnout. Je to taková vize do budoucna? Pokud nám vydrží takto deštivé počasí, tak určitě uvidíme vzestup hladin těch podzemních vod a situace se zlepší. Nicméně chybí nám 6 let, kdy bylo hmm. opravdu velké sucho. Tak uvidíme, jak to bude do budoucna. Já slibuji, že zase někdy, až bude časy povídat o vodě nebo o suchu, tak by mohl přijít Souku, který byl naším dnešním ostem. Mějte se hezky co a vám daří. Tak jako průměrně deštivé léto potřebuju. Děkuji za pozvání do studia. Naschledanou. Naschledanou.